Zdravím všechny fotbalové faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u dalšího videa z FIFA 23 a vlastně i dalších dílů FIFA, protože dnes si dáme draft v každé FIFA. Pokud tenhle kanál sledujete delší dobu, tak jistě víte, že tohle to samé video už jsem vlastně točil, ale v době, kdy nejnovější FIFA byla FIFA 20. Je to vlastně jedno z nejpopulárnějších videí na tomhle kanále, tak jsem si řekl, že to můžeme zopakovat, ale tentokrát nebudeme začínat v nejnižším ročníku, ale začneme u FIFA 23. Tady to asi nebudu nějak protahovat, protože v drafty ve FIFA 23 jste ode mě viděli už nesčetněkrát, no tady z tohohle výběru fakt nevím, Laudrup, tyjo, fakt nechceš. Vezmeme asi Cahilla, Mo Salah, dobře, ten vypadá velice zajímavě. Ronaldinho, Luka Modrič, tady vezmeme Tillmansa, tam má aspoň chudák Salah nějakou chemistry. Roberto Carlos, to vypadá asi na Kundeho, ten má zase chemistry aspoň s tím Modričem, tak trošku nám se to tady rýsuje. Vemu Shera kvůli chem, ale není to dobrá volba. Van der Sar, dobrá, OK, tak ta základní sestava našeho draftu vypadá docela slušně, 90 rating, to by šlo. Náhradní golman by ještě mohl být Lev Jašin, ne, bude to Joe Hart. Nazdar, Theo Hernandez, dobře, tak... Tohle asi bereme. Jadon Sancho, OK. Pedriho, no Pedri tady asi bude rozumnější volba místo Emreho Chana. Petr Olajinka je jasná volba, ne, samozřejmě Sadio Mané. Já mu tam tady padají jako hodně nakřápnuté karty, ale tohle asi do hry stejně nedostaneme, tak vezmeme rating Firmina. OK, Chambers třeba, to je úplně jedno. Na rating Tadic. Se vezmeme rating. Jenom ten pravý back, tam by to někoho chtělo lepšího, ale v pořád nám sem padají karty, které nám nepomůžou. Každopádně z toho máme takovýhle dosti zajímavý draft. Škoda jen toho, že se nám nepovedla ta chemistry, jinak ten tým vypadá dobře. No to jsme zase dostali na výběr, tak třeba Carcedo. Dobře, tak jako nakonec jsme z toho poskládali fakt slušný tým ve FIFA 23, jako na toho Ronaldinho jsem zvědavý. Jak už jsem říkal, tak FIFA 23 máte okoukanou strašně moc, takže tady ten draft prostě nějakým způsobem asi sestříhám rychle. Podle mě ty další nižší ročníky budou daleko zajímavější. Teď je teda otázkou, co vyběhne proti nám v tomhletom díle FIFA, ukaž to. Tady to samozřejmě bude určitě dobrý tým, no, samozřejmě. O, Antonio Di Natale. Tak Trapp má první zákrok, ale ne, ještě že to zkusil střelit. Teď nevím, jestli toho Messiho chytíme, nechytíme, ale Van der Sar ho vychytá. No, yes, tak tohle byla dobrá halus, ve 27. minutě jsme se dočkali konečně prvního gólu, vedeme 1-0. Gól dává Cahill po teda haluzi, jak se tam nějak prosmítl Salah. Pěkně, pěkně, znovu Cahill, ale já jsem si dal ten krůček navíc. Messi, výborně Van der Sar, ale bohužel odraz k Chulitovi, 1-1. Oh shit, Cahill trefil tyčku naprosté tuto vici, že by zase nedáš, dostaneš Di Natale, Antonio Di Natale, bohužel 2-1. Messi se tady probíjí do vápna, už je pokutuje území Maného, naštěstí zastavil Van der Sar. Cahillova rána, Trapp to vytěsnil mimo tři tyče, škoda. Cahill, ne! Ne! Kámo, takový odraz ke Goreckovi v 80. minutě. To je strašná škoda, ten zápas je fakt vyrovnaný a zase já prostě neproměňuji šance a můj soupeř má vždycky nějakou příležitost, kterou umí využít. Teď chyba a Cahill to využil dobře, máme ještě naději, 85. minuta. A bohužel to vypadá, že z tohohle zápasu odejdeme také poražení. Poslední šance na útok. 2-3 konec. Je to škoda, protože když se podíváte na statistiky, tak ten zápas prostě byl vyrovnaný. 12-10 na střely, já mám dokonce větší očekávané góly, ale prostě moje nemohoucnost zakončení s Cahillem znamená, že vypadáváme bohužel hned v prvním kole v našem prvním draftu ve FIFA 23. Máme balíček žeton pro draft a to je nejlepší odměna, kterou můžete po vypadnutí z prvním kole dostat. A tak jdeme o ročník níž do FIFA 22. Takže zase zaplatíme mince. Tady už byla ta stará chemistry, až od FIFA 23 vlastně byla ta hlavní změna. No, tak dejme 4-4-1-1. Ano, tak není úplně nejlepší výběr hned na začátek. Vezmeme si Mostovoje třeba. V tomhle ročníku ještě neměli samostatnou chem samozřejmě, takže tady musíme myslet na ten starý systém. Vezmeme Wernera, pravou zálohu. Vezmeme Sancha, ať mají spolu nějakou tu linku. Nazdar.
Karim Benzema? Karim Benzema. Na levou zálohu nám tady vyšel Rashford, co další záložník? A gold kartičky nechceme, nechceme a nechceme. Eder Militao nebo Van Dijk, no tak to jsou pěkné výběry, to bych bral celou dobu. Tak co dál? A okej, okay. Kunde asi dává největší smysl. Pravý obránce, no tak tady je to zase paráda. Kdo nám tady vyjde do brány ve FIFA 20? Ne to, tyjo. Dobře, ale máme 97 chem, to je dobrý začátek, aspoň z tohohle pohledu. A teď doufejme, že se nám to vylepší nějakýma kartama, no okej, okay. Ter Stegen hnedka do brány, paráda. Araujo na stopíka, dobře, ale tady nám asi bude nejplatnější ten Guerrero, který je sice úplně z jiné ligy, ale zase máme co střídat. Bruno Fernandes ovšem tady může pomoci. Vidíme ale, co ještě tady vytáhneme dalšího, protože tady prostě ta chem funguje úplně jinak a musíme s tím prostě počítat. Nazdar, Madison, 95, tak aspoň ten rating nahoníme na co nejvyšší. A ani jedna ikona nám ještě nepadla v téhle FIFA, to je docela zajímavý. Nevím, jestli nepadaly, nebo prostě čím to je, že tu je až takový, že tu možná jako jak je tu takové množství karet, tak prostě nepadají. David Silva, no my budeme mít, jako ratingově ten tým bude hodně zajímavý. De Bruyne, no pojď, tady vezmu. Já bych si vzal Livaju na rating, ale tady potřebujeme Aubameyanga. Yes, máme plnou chemistry. 89 rating, ale až to přeskládáme na lavičce, tak věřím, že to ještě pomůže. Neuer ještě navíc. A Sadio Mane, kámo, podívej se na tu lavičku, tyjo, to je šílený. Kdybychom nemuseli mít ve hře tolik žebroty, tady s těma nízkovýma ratingama, tak by to bylo boží, ale bohužel to nemáme jak jinak udělat. Tak jsme z toho nakonec vykoumali tohle. Ten chudák Sancho tam bude jenom na 4 chemistry, ale jinak je to docela v pohodě. No význam jsem to dalo výborně Roberta Morena, takže ani jsme nemohli Sančovi pomoct trošku s touchem, ale jako výsledný draft nevypadá špatně, to co si budeme povídat, když tam provedeme pár střídání, tak máme dost exkluzivní týmeček. Nakonec jsme teda nějakého soupeře našli, trvalo to, jelikož jsem to tady připravoval a hledal jsem ho asi hodinu, tak jsem nezachytil úplně začátek. Nemám jeho tým vyfocený, ale mám tady Aubameyanga ve vápně skoro. Ale ne. Dobře, golman. Já myslím, že by byla hezká tradice vůči mému kanálu, kdybychom v každém FIFA vypadli v prvním kole. Já jsem zapomněl vystřídat, tak se na to chystám až teď, ale... tyčka. Tak zatím máme teda hromadu štěstí, soupeř hromadu smůly a... vypadá to, že... jeho smůla končí, no. Ale zaslouženě, zaslouženě. Já jsem tady na tuhle tu jeho lavinu zatím vůbec nedokázal reagovat. No tak tohle ne. Tohle ne. Jako v téhle FIFA zatím jsou úplně marný, ale jakože úplně marný a přitom nemám vůbec špatný tým. Proti tomu krásně vyrovnanému zápasu z předchozího ročníku to není taková paráda, ale Timo Werner. Timo Werner. Co bych čekal, je to Timo Werner v Chelsea? Ne, ne. Že ne. Žen. Tak tohle ne. Na tohle nemám, jdeme radši do FIFA 21. No bohužel nám to odsýpá rychleji, než bych si přál, už jsme ve FIFA 21. Kde teda pokračujeme na draft. Každopádně jsem zvědavý, protože už si vůbec nevybavuju, jako jaké karty třeba tady mohly padat, na které bych jako jinak neočekával. Tyjo, co si vezmu za formaci. Asi zase 4-4-1-1. OK. Tak třeba Havertze s hodnocením 95 bych tu fakt neočekával, ale tak jako 98 rating Lewandowski. No pojď ke mně. Oršič vypadá hodně zajímavě, ale zase musíme počítat s tím, že to musíme nějak jako kombit. Tak bychom měli vzít asi Griffa. No tak tady nám to... O, dobře. Chtěl jsem si stěžovat, ale nakonec je tu Kamavinga ještě s francouzskou ligou. No tak tohle je výborný výběr, děkuji za něj, jsem vyloženě nadšen. Tak co tu máme, ok, tady vlastně padaly ještě tyhle ty Champions League karty, které byly úplně k ničemu, ale padaly v téhle hře. Zatím to je tak půl na půl, dobré karty, špatné karty, dobře, tady se to trošku zvedlo. Wang Shenchao, poláká mě ten De Vrij asi nejvíc, ale vezmu si Marquinhose, nám to tam trošku štimuje, no... dobře, tak Kunde, toho jsme měli myslím v minulém draftu. Jo, ale jako tady se nám moc zatím jako nechce poštěstit. Ani žádná ikona se tu ještě neukázala. Ukázal se tu Thibaut Courtois, což není špatné. Handanovič k němu, dobře, tak máme 2,90 rating golmany, to je super, ale chtělo by to i něco. O, oh, OK, tady tenhle Ramos. Vezmem Ramoska a dáme ho sem. To je zase ten Mendy, jako on mi to tvrdí, že si ho mám asi vzít, nebo co. Kvalitativně asi lepší než ten Jordi Alba.
možná. Insigne, OK, to je docela zajímavá kartička. Pojďme dál. No tyjo, ale moc nám to jako nechce dávat. Jako Kimmich na SDZ, proč ne? To jsem neudělal dobře, já jsem vůl. To je to, jak se změnily ty systémy, to je chemistry, že já už to ani nepamatuju. Ferran Torres místo Jarmolenka si myslím, že je dobrá změna. Jo, to je super, ale jako, co s tím mám dělat? No tak asi vezmeme oblaka. Máme 3 golmany, tyjo, kámo, 90 rating golmany. Nevím, proč jsem vůbec bral? Navíc nám to odmítá dát jakéhokoliv hráče, který by nám byl k něčemu dobrý v rámci chemistry. Tak tohle bude asi tragický draft, tenhle jsem teda vůbec nezvládl. Co tady mám jako brát, tyjo? Co tady mám hrát a brát? OK, Ryan Giggs. Když ten Anthony vypadá nádherně, ale teď nám tady Giggs se hodí daleko víc. Tak to, co jsem z tohohle udělal za Maglice, tak to je opravdu jako trestuhodné, co jsem tady vyrobil. Upřímně to je asi jako jeden z nejhorších draftů, co jsem poskládal za poslední dobu. Takhle to aspoň trochu funguje. Co na to SU, máme tu něco? My tu nemáme žádného dalšího jako vyloženě útočníka. Tak to je docela blbý. Tenhle draft teda podle mě vůbec nevypadá dobře. Jako, ty jo. Můžu tady vůbec ještě něco vymyslet? Když dáme Giggse sem a sem dáme třeba, já nevím, a koho ale, že? Tam jako můžu dát Insigneho, Van de Beka, Maného, ale jako to ty vole. 90 rating, 88 souhra, ještě to můžu zkusit seřadit, třeba nám tam aspoň skočí to jedno políčko toho hodnocení, ale to si taky nemyslím, že tam máme i ty golďáky. 3 golmany v mužstvu, to je asi jako největší omyl, co jsem tady v tomhle videu udělal. Vůbec nechápu, proč jsem to udělal. Jestli něco zvládneme uhrát, bude to zázrak. Takhle rychle jsme našli soupeře v tomhletom díle Fifi. V minulém ročníku jsem spamoval, aby mě jako ten start, aby mi to našlo soupeře a tady nám to hodilo někoho do hry jako instantně. Oh bože. Tak tenhle draft vypadá teda trošku líp než ten můj. Jako neměl sice chemistry, ale Ronaldo, ty vole, na hrotu bude zajímavý. To byly ještě časy, kdy to Ronaldo těžce válel. Ty vole, ten pohyb hráčů je teda extrémně jiný už, když to srovnám s tou 23. Ty postavy těch hráčů mě působí, jsou všichni o moc hubenější, než tak, jak působí další Fifi. A teďka bychom mohli dát s Lewandowským první gól, 1-0. Konečně, ty vole, vedem. Dobře. Penalta? Já si vyberu prostě jednu, tyjo, Ramosi kope, OK. Dobře, ale uklidil jsem mi krásně k tyči. Ryan Giggs? 3-0? Kámo! To je draft, to mě baví. Budu hrávat drafty ve FIFA 21, protože tam dávám góly, tyjo. Levá? Kámo, Lewandowski. 4-0, ty vole! To je válec, takový válec jsem snad nedal za celou dobu ve FIFA 21, co jsem tu hru hrával, kámo. Druhá penalta, kámo. Ach jo. 5-0, tyjo, ve 23. minutě. Proč to nelívne ten borec? No, myslím, že tady můžu vlastně tenhle draft jako ukončit. Vypadá to, že prostě týpek to chce za každou cenu dohrát. Ale já asi 5-0 už jako nepokazím, tak se asi přihlásím v dalším kole draftu, pokud se nestane něco výjimečného. No, zápas, který jsem hrál, dopadl skvěle, vyhrál jsem nakonec 7-0, jenomže tady tahle ta hláška nebyly nalezeni žádní soupeři, zkuste prosím hledat znovu později, mi vyskakuje už bohužel od včerejška. Našel jsem se najít soupeře pro druhé kolo ve FIFA 21, ale prostě se mi to nedaří, no a tak to vypadá, že se budeme muset přesunout do FIFA 20. No a já se velice obávám, že ve FIFA 20 už najít soupeře bude tím pádem v podstatě nemožné, když už se mi to nepovedlo ve 21, což jsou o 2 ročníky níž. Takže je dost možné, že tady už do konce videa budeme drafty jenom čistě skládat. Jenomže já si nemyslím, že je to tak špatné, protože 4-3-3 bez hrotu, moje výborná formace, mi určitě dá možnost postavit 195 draft. Aha, no možná, že ne, protože kapitánem má být prý Leo Messi 94, ale to já nevím, jestli chci vzít 94 kartu Messiho, tam je potenciál na daleko lepší kartu Messiho. Je to možná i tím, že já jsem 20 hrával tehdy na PlayStation 4, tak možná proto mi to tam dalo automaticky tohoto hráče. Co hrotový... Kámo, cože? Takhle hodlají vypadat moje drafty, jo, tady v téhleté FIFA. No, konečně jsme se tady trošku vylepšili a máme tu Jirku nejlepšího. Jirka nejlepší je prostě vždycky nejlepší volba. Na střední zálohu se půjde... Kámo,
No, tak, takhle se mi to líbí. Tak, takové to karty mají padat pořád, že? Jenomže nám tady vůbec nic nepasuje na chemistry. Vůbec není co mám vzít, tak vemu nejvyšší rating, vemu Tonaliho. Kamo, Oscar 93 rating, ale na chem nedává smysl. Ale vememe ho, budeme doufat, že nás potom lavička pobustí a zachrání nám chem nějakýma ikonkama. No, tohle už vypadá lepší a takový Grimaldo nám sem docela i zapadá. Tak buď Saint-Just, a nebo Sergio Ramos. Já jsem říkal, že budeme riskovat, tak vezmeme jeho. Já chci nejvyšší rating, co to půjde, ale samozřejmě ta chemistry je problém. Ty Marquinhos, kámo, 94, to musíme brát. Dobře, tady i můžeme vzít toho Mariana. Ten teoreticky dává smysl, je to Brazilec, tak bude mít chemistry s těmahle třema borcama. OK, to už nevypadá tak marně. 91 rating základní sestava, to by šlo. Co náhradní golman, takový Lev Jašin by byl super, pomohl by... Mark André je určitě taky dobrý. Ramos v lepší variantě, proč ne? Gerard Piqué tady, asi jasná volba. Je to sice asi v uvozovkách horší karta, ale když uděláme tohle, tak najednou ta obrana dává smysl a ještě víc bude dávat smysl, když tam přijde Marc-André Ter Stegen. Tyjo, tak takhle už to vypadá líp. Teď vyřešit ten útok. Někoho nahadne. Kostič, ale... Tady prostě asi největší smysl dává ten James Rodriguez, jako Kostič. Je to sice rating, ale my potřebujeme se zbavit tady tohohle toho týpka. Tak co dál? Ne. No a OK, neříkám už znova ne, protože Riyad Mahrez 95 rating. Ale něco na hrot. Ty vole. Kámo, Dybala je na hrot fajn, ale prostě toho tam zase nedostanu. Kevin De Bruyne dává podle mě trošku větší smysl. Hrotový útočník, někdo lepší, není tu zase Skyla Volkera. Zkusíme takovouhle kombinaci, že tam dáme De Bruyneho. Tím pádem tam může jít sem Mahrez. Výborně. Potřebuje se zbavit toho Smolova na tom hrotu. Renato Augusto. Dobře, když tak to můžeme zkusit i přes ty Brazilce, teoreticky. Rio Ferdinand. Kámo, tak to je velice dobré, protože my teďka můžeme zkusit udělat takovouhle jako výměnu. Tohle teoreticky může fungovat, ale prakticky to moc nevypadá. A bojím se, že tu chem tady prostě nedotáhnem. Možná dotáhnem, ten Gattuso je tady game changer pro nás v tomhletom případě. Že to tam můžu zase dát zpátky, tak jak to tam bylo. Jedna chemistry, kámo, jedna chem. Jedna chem a velká šance, že bychom tam nakonec ten draft mohli složit na nějaký úplně šílený rating. Hrotový útočník Pelé, prosím. Ne Pele, ale Sanchez, dobře. Kámo, vyřešený. Výtečně, tyjo, tak to je draft. 192 rating draft jsme poskladali ve FIFA 20. Ještě si můžeme vzít tréňu. Nějakého cool trenéra bych poprosil. Kliteroe, to bude určitě on. Tak tohle je ale fakt výborný draft, co jsme to tady složili. 192 draft, tyjo, tak to jsem snad i v té FIFA měl problém poskládat, když jsem ji hrával. To je nice, jenomže se bojím, že prostě téhleté FIFA už taky nenajdu žádného soupeře. No, po půl hodině vyhledávání to dopadlo zase tady touhletou hláškou. Bohužel v nižších ročnících už ty drafty budeme prostě nejspíš jenom skládat. Ale 192 rating, paráda. Tenhle draftík jako, rád bych si s ním zahrál. Jako reálně bych si ho rád zkusil, ale není proti komu. No tak tu máme teda FIFA 19, jak už jsem říkal, tak tady si pravděpodobně vůbec nezahrajeme, ale pořád chceme sestavit tím jako skvělý draft, že jo, proč ne? 4-3-3, zase moje oblíbená formace, ale že bychom dali teď něco jiného? S dvěma kamkama to není vůbec špatný nápad. Dobře, hned na začátek jsme dostali docela zajímavé možnosti. Vezmeme asi toho Depaye, nepředpokládám, že by mohl mít ještě lepší kartu, je to 93, což je fajn. Asi bych si ho nevybral normálně jako kapoše, ale OK. Do útoku nic moc, vezmeme nejvyšší rating Poulsena. Tady zatím budeme předpokládat, že nám pomůžou nějaké ikonky, no, teď to říkám. A už hnedka se nám ta chem bude tvořit lépe, tak pojďme dál. Pele, 99 rating, kámo, nazdar. Tak to jo, takhle by se mi to líbilo, no takhle by se mi to líbilo. To vám by se mohl nějakým způsobem chemistrovat, tak dáme CM-ko teď. Kevča De Bruyne. On měl asi i tu ty kartu, ale nevím, jestli budeme riskovat, že nám tam padne navíc další konkrétní CM-ko vybírat nebudem, tak vezmeme Kevina De Bruyneho. Ty vole, Minx má tady 99 pace, ty jo, hratelný. Gerard Piqué, toho jsme měli v minulém draftu, proč ne? Vertonghen, ani jedno nám tady moc nepomáhá, tak vezmu De Ligta. Pravý obránce. Denzel Dumfries, no proč ne, tohle to dává krásně smysl.
Větší šance bude na hráče z La Ligy, tak tam dáme tady Oblaka. Výborně, Léman nám hodně pomůže, ten už teďka ve Fifi Icon kartu nemá, ale tady nám samozřejmě hraje velmi do karet, protože dává chem. Koulibaly už nám tady, to nám to nabízí pořád, kámo, to Koulibalyho. Tak ho asi vemem, protože na jednu stranu, to nepomáhá na chem? Aha, dobře. Desai, no dobře. Ikona nám tady samozřejmě velmi výrazně pomáhá. Ještě by to chtěl někoho na toho levého beka. Tady nám je to vlastně úplně jedno, takže vezmeme RM Vyšču. Chce to tu levou stranu a hrotového útočí. OK, Marco Reus 98, nice. Výborně, Vinicius. Neymar. Ty, ale já teď nejsem jistý, protože to je levý útočník a já nevím, jestli ho můžu dát na tu pozici. Já tam radši vezmeme Viniciuse. Ten tady určitě vyšší rating ve FIFA neměl. A máme 100 chem a mám 192 tým už teď. Nice. Chulit. Tohle chceme. Hned je to lepší. Hned to vypadá lépe. Hned je to krásnější. Hned je to krásnější. Jediné co, tak se potřebujeme zbavit tady téhleté karty. Co když tam dám Pikého? Schodí nám to chem o jedna. Máme ale ještě pokusy na nějaký dobrý... No ok, Filipe Luis nám pomáhá automaticky skvěle a máme tu chemistry vyřešenou. To je výborná zpráva. Navíc nám to samozřejmě zvedne celkový rating, ale chtělo by to ještě něco, pojď. Tak tohle jsme zrovna nepotřebovali. Ne. Vezmeme Gigiho, je to legenda. 193 draft, ještě si můžeme vzít trenéra, kterým může být třeba Pablo Machín. Krásný draft, jako fakt. 193. Jsem velmi spokojen s tím, co jsme tady sestavili. Podívejte se na tu, na ten útok, na tu trojici tady, tuhletu. Pelé, Chulit, Sokrates, jako vypadá to fakt dobře ten tým. S tímhle bych si rád zahrál, ale předpokládám, že Searching for Opponent se tady bude zobrazovat a určitě se nepřemění v to, že by nám to někoho našlo. Celkem dobrým důkazem toho bude určitě i market. Můžeme se na to podívat, minule jsem to neudělal, ale podívejte se, na celém marketu je 7000 hráčů. Mě zkusím vyhledat, jestli jsou na marketu třeba nějaký ikony. Ani jedna ikona není na celém tomhletom marketplaceu. Bohužel. No a tím pádem se můžeme posunout do FIFA 18, do posledního ročníku nejspíš. Nevím, jestli v 17 ještě vůbec jsou servery. No, je před námi poslední draft ve FIFA 18, jdeme na něj. Tohle byla moje asi bezkonkurenčně nejlepší FIFA, tohle jsem fakt zbožňoval. Asi to bylo tím, že prostě celkově to byl ten můj začátek toho YouTube a všechno tohle. Vezmeme si třeba 4-1-2-1-2. Tady by nám měly padat fantastické kartičky, no ale... Cristiano Ronaldo není zrovna ta, kterou jsem chtěl, tak si vezmu, asi vemu Dybalu. Já totiž doufám, že Roncek by nám mohl padnout v nějaké Toty verzi. Aha, možná jenom můžu jenom doufat, jo, co je tohle za tým, tyba. Ufa, ruská liga, to jsem ani nevěděl, že tady bylo. No, tohle jsou ty karty, po kterých jsem volal. Třeba Romelu Lukaku je úplně skvělá volba, ale zatím teda chemistry nic moc, chtělo by to už. To Ván, no, ale nebo Oxlade Chamberlain, ale my chceme i rating, tak musíme vzít to Vána, ale zatím teda jsem si to moc dobře nenachystal, co tady? Vezmeme Holebase, dobře, vezmeme teda levého záložníka, teď... Lemar... Budem riskovat, vezmeme toho Lemara, budem doufat, že se nám to pak propojí nějakou ikonkou. Christensen, SDZ-ko, pojď. Kámo, Vanya Matio, Kenyan tady má ještě takhle vysoký rating. Silva, nebo tady jako, když vezmeme Sokratise, tak to máme tady krásně na zeleno. Co Golman? Kámo, Marc-André Ter Stegen, ale to nám moc nepomůže. Na chemistry. Valencia, to je úplně boží, jak se člověk pojí, a tady má Kimmich 84, tyjo. Lichtensteiner tu má 82 a Kimmich 84, to je vidět, že to už je fotbalový pravěk pomalu. Ještě ani jedna ikona, ale Thibaut Courtois a nebo Lloris, no tak... Samozřejmě Lloris ve World Cup kartě, protože nám zaručí chemistry, teď to ale chce už nějaké posily, Rafa Varane, skvěle, pojď, Azpilicueta, dobrá to volba, půjdeš sem. Dobře, že jsem nevzal toho Eriksena na SOZ, teď nám tady pásne na pravého záložníka. Marek Hamšík, nazdar kamaráde, tak tebe chci. Oho, ale Hazard nám sem sedí úplně skvěle, to je ještě ta doba, kdy to byl fantastický fotbalista a měl tu 100 milionovou cenovku. 97. De Gea, Lewandowski, Royce, tyjo, my toho Royce stejně nedáme do sestavy, tak vezmeme De Gea na rating. Je to vlastně úplně jedno, jestli tam bude mít Lloris nebo jeho, ale já potřebuji něco do toho středu. Ne, Coutinho, tyjo, ale pojďme, potřebujeme dva hráče z Premier.
Ronaldinho? Nebo Ruud Gullit, no ten mi přijde tady logičtější z hlediska chemistry, ale tyjo, Ronaldinho. A už to vypadá, že bychom tam mohli narýsovat i tu chemistry. Pojď. Tak to není to, co jsme chtěli. Pojď. Leroy Sané, Manchester City a je vyřešeno. Nice. Tak jo, chemistry musíme řešit. Musím říct, že ten design karet, ten starý, se mi jako dost líbí, teď když jako dlouho jsem neviděl kartičky ve FIFA 18 a fakt se mi líbí, jak vypadají tyhle ty. Doufal jsem, že by to mohlo být lepší, poskládali jsme 191 rating draft, tak ještě jsme teda z toho vyčarovali 92 rating. OK, nakonec těch 92 to je, ještě možná takhle to vychází, 192 tým v pohodě, můžu zkusit někoho najít, ale fakt nečekám, že by se tu někdo objevil, to by byl spíš zázrak. Jako pravda, zázraky se občas dějí, ale nemyslím si, že se to bude týkat zrovna tohohle Ultimate týmu. Ne, samozřejmě, že ne. Uvědomil jsem si ale, že vlastně my si můžeme poskládat ještě jeden draft. Upřímně, tady si to už vůbec nepamatuju, jak tu ty karty byly. Tyjo, 96 Cristiano Ronaldo, proč ne? Tady zase aspoň nemusím, ježiš, Eločko jsem nechtěl, ale neva. Vezmeme Hernandeze, ale aspoň tady nemusím myslet na to, že tady je víc forem každé karty. Tady prostě to nejlepší, co nám padne, tak to vlastně nemusím moc přemýšlet. Uvidíme, co tady z toho ještě vytvořím. Ať máme tu chem a nějakou ikonku byste nám mohli dát. Tyjo, 90-kový Pogba. Tenhle moc si pamatuju, že byl úplně skvělý, že to bylo prostě úplně boží, jak to oživilo tu FIFU na jejím vlastně úplném konci. Zase na druhou stranu musím říct, že tady ten draft zatím teda není tak zajímavý jako ten předchozí, tam to rozhodně bylo daleko víc nahypované, tady dokonce ani nevím, co mám vzít, protože to není nikdo z Evropy a nedává mi to tu moc smysl. Nějakého golmana, kvalitního, silného, dobrého, Reinu, Kamil Glik, dobře. 85 chemistry, kdyby tady byl jeden Evropan, tak je to vyřešený. Tak ale pojďme najít nějaké vyšší ratingy, co? Nenajdeme něco? Třeba tady Jordan Pickford, ale to není to, co jsem měl teď na mysli. Kámo, Kimpembe, OK. Tak, chem je hotová, 86 rating, ale nějaké vysoké ratingy, ikonky nebo něco takového by to chtělo, ať to povýšíme ještě tenhle ten draftík. No, Toni Kroos, jsou tam sice dvě ikony, ale Toni má vyšší hodnocení, tak chci Toniho. Já zatím tam nemám nikoho z Jižní Ameriky snad, protože mi nepadl Messi, já chci Messiho. Máme tady Lozana ze Severní. No, teď to říkám, že chci Messiho. Žiru 90-kový tady, ale je to jasný Leoš. Pojď ještě, Pele, tam není, ale Dani Alves. Kosta po druhé, no tak teď už si ho teda vemu. Miroslav Klose, já. No a Musa. No, to je to, co jsem z toho vykouzdal, ještě to můžu zase seřadit, jestli to něčemu bude dobré, Kroos se můžeme dát jako do hry. Takhle jsem to nakonec vymyslel. 88 rating, 100 chemistry, to je úplně jedno, koho si vemu a je úplně jasné, že ani tady nenajdeme žádné spoluhráče, nebo protihráče lépe řečeno. No a pokud se nemýlím, tak ve FIFA 17 už ani možnost skládat draft nebude, protože mám pocit, že už jsou vypnuté servery, je to tak. Tak určitě můžete dát like, protože tohle video bylo extrémně nadlouho a náročné na vytvoření. Na další videa v něco v každé FIFA budu určitě rád za vaše tipy. Ode mě už je to všechno, já doufám, že jste si teda užili dnešní video. Pokud jste dali lajčík, tak můžete dát i odběr, pokud ještě neodebíráte můj fotbalový content. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa.